Ahoj, dobrý den, já vás vítám u mého prvního čtení k mé připravované knize Oliver a já, která teďka v tuto chvíli bojuje na portále Pointa.cz o vaši přízeň. Rozhodla jsem se pro čtení, protože si myslím, že byste možná uvítali vědět, o čem kniha trošičku je, jakou formou píši, a pro ty, kteří se třeba ještě rozhodují, jestli mě podpoří nebo nepodpoří, bude možná rozhodující právě tohleto všechno vědět. Předem se omlouvám, nejsem nějaký profesionální předčítač, tak pokud tam budu mít nějaké přereky nebo nějaké chyby, tak doufám, že mi bude odpuštěno. Tak, kniha Oliver a já, o čem je, to se všechno dozvíte právě na portále nebo na rozhovorech, které jsou různě po internetech, nebo i v rozhovoru na mém prvním streamu je trošku načaté, o čem kniha je. Náš příběh začíná ve chvíli, kdy se Míša, hlavní hrdinka, ocitne na narozeninové párty svého švagra. Její sestra Sonja se snaží oživit své manželství, a tak pro svého muže přichystá velkolepou oslavu, kde je spousty kamarádů, spousty přátel, a hlavním takovým velkým hřebem večera je kuchař Oliver Freeboard, Míšin švagr velice miluje, je to pro něho taková jakoby ikona. Oliver je v tuto chvíli, byť je mladý, tak je na vrcholu své kariéry. Jeho opravdu úplně všude a vy se bojíte otevřít takzvaně lednici, aby z ní nevykoukl. Míša přijde na tady tu oslavu jenom proto, že má svého švagra velice ráda. Nicméně ona sama je v období, kdy se nepotřebuje bavit, nemá náladu na nějaké bavení, a kdyby možná ve chvíli, kdy slibovala svou návštěvu své sestře, neměla nějaké víno v krvi, tak asi se na tady tu party nikdy nedostaví. Míša se opravdu necítí na žádné slavení a co jí teda opravdu naštve, je to, že v podstatě jeden takový podtext její návštěvy je to, že si její sestra vzala do hlavy, že ji seznámí s nějakým jejím spolupracovníkem nebo kamarádem. Tady to seznámení nedopadne vůbec dobře, protože Míša během 5 minut zjistí, že tento kamarád je strašný pako a byť je mu skoro 40, tak se chová, jako kdyby mu bylo 20. Což teda úplně není ideální. Proto se Míša, aby nikoho nenaštvala, aby nikoho třeba neurazila a nikomu neskazila náladu, tak se Míša odebere do koutku, kde si řekne, dobře, uklidním se tady, popiju si tady trošičku vína, pak se znovu nadechnu a začnu se konečně bavit. V tuto chvíli dochází k seznámení jí a Olivera. Sedím si potichu v koutku, popím to úžasné víno a přemýšlím, že bych se měla opravdu začít bavit. Tahle party se už nikdy opakovat nebude, aspoň ne taková. Potkalo se tu po hodně dlouhé době takové osazenstvo, které dát dohromady bylo jistě nadlidský úkol. V takové sestavě jsme se setkávali před miliony lety, kdy každý z nás byl o hodně mladší, většina z nás neměla rodiny, manželky, manžele, hypotéky, ani ne větší starosti. To, že tu jsme všichni pohromadě, je vlastně takový malý zázrak a nemyslím si, že by se to ještě někdy povedlo. Najednou do mého koutku vpadne postava, které přes světlo nevidím do obliče. Leknu se tak, že na sebe vylíjí všechno víno, co mi zbylo ve sklence. Tiše zaklejí. Ahoj, já jsem Oliver, máš tu místo? Zeptá se mě jakoby nic a já místo toho, abych, jak jsem si slíbila, byla příjemná, mu dost nepříjemně odpovím. Ano, Olivere, já vím úplně přesně, kdo jsi. Myslím, že tu není moc lidí, kteří by nevěděli, kdo jsi a jak se jmenuješ. Hladím si žáhu na nic netušímčným člověku, který jen zamrká a potichu se odebere pryč. 3x se nadechnu a pak mi to dojde. Já jsem taková kráva. Běžím okamžitě za ním. Olivere, počkej. Vám na něho. Tak počkej, prosím tě, omlouvám se, já jsem to tak nemyslela. Zastaví se a čeká. Já prostě mám blbý den a přišlo mi, že mi
že se mi představuješ tónem, který ve mně vzbudil takové vychloubání, jakože ahoj, já jsem Oliver a jsem všechno, po čem dneska můžeš toužit. Nebo tak nějak. Dívá se na mě přes brýle, chvilku nic neříká a pak se pro změnu tiše omluví on. Promiň. Je to hodně tiché, docela dost smutné, to mě zarazí. Proto se ho zeptám, proč se omlouváš ty mě? Protože jsi se kvůli mě polila a ukáže na moje zlité tričko. Občas se, oba se začneme smát. Hele, tak omluvy máme za sebou a teď to zkusíme znovu. Ano, já jsem Míša a vypadá to, že jsi se chtěl schovat stejně jako já v tom rohu. Ukážu směrem, odkud jsme oba vystřelili jako šíp. Jestli nemáš nic proti tomu, tak tě zvu, aby ses tam schoval se mnou, pokud máš to ještě zájem. Usměje se na mě. Ahoj, já jsem Oliver a rád se s tebou schovám, ale pod jednou podmínkou. Donesu ti to, čím jsem kvůli mě polila. Ukáže znovu na moje triko. Tentokrát si usměji já. To budeš hodný. Poděkuju. Píš Chardonnay a počkám na tebe tam v tom koutě. Tak to beru. Odpoví Oliver a každý odejdeme svým směrem. Oliver tedy odejde, Míša si znovu sedne a vlastně ani neví, proč má úsměv na rtech. Pozoruje dění kolem sebe a pak se znova podívá Oliverovým směrem a konečně si všimne, jak vlastně Oliver vypadá. Konečně mám čas si ho pořádně prohlídnout. Blondětý rozcuch, ale právě jsem se vzbudil. Je na něm vtipný a na každém jiném by byl asi komický, ale mu vážně sluší. Není klasický blondiák, je to trochu dozrzava, ale taky není klasický zrzek. Prostě jeho vlasy jsou zajímavé jak barvou, tak se střihem. Kulaté brýle se mu houpou na menším nose a jeho tvář pokrývá zrzavé strniště. Je drobnější postavy typu takových 170 cm. Tělo má štíhlé, ramena vypracované, tak akorát k jeho postavě. Na zadek bohužel nevidím, ale když zhodnotím celou jeho postavu, typuji, že bude malý jako dva kmínky. Celkově mu to z mého pohledu hodně sluší. Není to hezounek, ze kterého bych spadla okamžitě na zadech, ale je na něm něco, co mě na něm přitahuje. Vůbec netuším, co to je, ale nutí mě ho stále ho pozorovat. Oliver přijde a začne vlastně jejich první neformální rozhovor, který, byť si myslí ti dva, že trvá jenom chvilinku, tak potom zjistí, že trvá asi 3 hodiny. Oba si mezi tím zjistí, že vlastně našli asi někoho, s kým jim je neuvěřitelně dobře. Míša zjistí, že Oliver má neuvěřitelný přehled asi o všech tématech, že to není jenom kuchař, který by se zajímal jenom o gastronomii. A Oliver zase zjistí, že je konečně někdo, kdo o něm neví úplně všechno, někdo, kdo není z toho, že je nějaký známý kuchař úplně pav a někdo, kdo mu dokáže úplně odplic říct svůj názor, byť bude vědět, že se ten názor Oliverovi líbit nebude. Během těch 3 hodin se k ním začíná přidávat více lidí a vlastně oni jeden čas baví celé osazenstvo. Také se domluví, že tedy, nebo Oliver tedy nabídne, že udělá nějaký poslední velký hřeb večera a pozve si k tomu Míšu jako asistentku. Oba dva se dohodnou, že pojedou spolu koupit nějaké ingredience, jenomže než spolu odejdou, tak přijde švagr od Míši a poprosí, že potřebují pomoc s jejich kamarádem a Míšiným bývalým partnerem, aby jim pomohla ho dostat domů, protože je opilý a Míša je jediný člověk, se kterým chce jít domů, ten její bývalý partner. Proto se ti dva rozloučí a Oliver na Míšu ještě zavolá, že jí teda počká v autě. Jenomže je tam neuvěřitelný hluk a Míša už má opravdu myšlenky na to, jak pomůže svého kamaráda dostat domů, tak Olivera bohužel neslyší. Proto vlastně se vrátí zpátky do bytu. Olivera hledá. Všichni řeknou, že teda Oliver už dávno jel a pravděpodobně na ní čeká. Míša tedy utíká před barák potkat se s Oliverem, který ale právě zrovna odjíždí.
Uvelebím se na lavičce, ruce si dám do kapes a poslouchám to zvláštní ticho sídliště. Občas projede nějaké auto a v pár oknech je ještě světlo. Život na sídlišti vlastně nikdy nekončí. Vždycky to bude někdo, kdo ponocuje, kdo se vrací domů, kdo naopak z domu odchází. Noční sídliště mě fascinuje a jeho atmosféru miluji. Zrovna si promítám hlavně dnešní výstup s Martinem i dnešní seznámení s Oliverem, když v tom uvidím světla. U baráku parkuje Mustang. Mustang? To je pacholek. Když vystupuje z auta, připravuji se, že utrousím nějakou vtipnou poznámku na jeho adresu, ale pak si všimnu jeho výrazu. Je naštvaný, snad i uražený. I když mě viděl, tak dělá, jako bych tam nebyla a pomalu si utírá kaputu od prachu. Počkám. Potichu pozoruji a sleduji, jak vyloženě protahuje chvilku, kdy má jít ke mně. Nakonec se odlepí od auta, vrátí prachovku dovnitř, vezme z auta tašky a jde konečně mým směrem. Není ti v tom smetru trochu zima? Zeptá se. Ale pořád uraženě. Je, ale nečekala jsem, že tu zůstanu tak dlouho. Dál ho pozoruju a čekám, jestli se dozvím, co se mu stalo. To jste byli s tím Martinem, nebo jak se jmenuje, až doteď? Dívá se spíš někam za mě, než na mě. Co? Ne. Já jsem byla s Martinem asi 15 minut všeho všudy. Vrátila jsem se za tebou dovnitř, ale kluci mi řekli, že už si jel. Zrovna si odjížděl, když jsem přišla. Už jsem viděla jenom zadní světla. Konečně se na mě podívá. Když jsme se domlouvali, že pojedeme spolu, ty jsi mě neposlouchala, že? Znova se jakoby urazí. Jasně, mě to došlo v autě. Řekne smutně. Nechápu. Nechápu, o čem mluví, nechápu jeho změnu v chování. Co ti došlo v autě? Zase se dívá do země. Myslel jsem si, že se ti se mnou povídá dobře, že jsem našel někoho, s kým si rozumím, ale v autě mi došlo, že jsem asi jenom vyplnil tvoji chvilku deprese a hned jak to šlo, tak si běžela za ním. Vlastně si mě asi ani neposlouchala, to je jedno. Přestane mluvit, ale pořád se dívá někam za mě. Oli, o čem to mluvíš? Vezmu jeho obličej do dlaní a podívám se mu upřeně do očí. Jasně, že jsem tě poslouchala, poslouchala jsem každé tvoje slovo, co jsi řekl, jenom tu poslední větu o tom, že mě počkáš v autě, jsem neslyšela, protože tam byl hluk a do toho pro mě přišel David, abych jim pomohla. Myslíš, že kdybych s tebou chtěla vyplnit jenom chvilku, jak ty říkáš, že bych tady mrzla a čekla na tebe? Tušila jsem, že jsme se asi špatně pochopili a chtěla jsem předejít tomu, aby si se třeba naštvala, ale vidím, že pozdě, že? Ale věř mi, přesně jak jsi říkal, těch pár hodin s tebou tady bylo to nejhezčí, co se mi za poslední dobu stalo. Pohladím ho po tváři. Vidím v jeho tváři napětí, podívá se dolů na chodník, nadechne se a konečně se mi podívá do očí. Míšo, pokud mě teď hned nepustíš a nepřestaneš hladit, tak se neudržím. Ty vůbec netušíš, co se mnou děláš. Nepřestane se mi dívat do očí. Znovu ho pohladím. Já to myslím vážně, popadnu tě a vezmu do mého auta. Tam si s tebou ale nebudu povídat, jestli víš, co tím myslím. Povytáhne obočí. Usměj se. A ty to dokážeš s plnýma rukama? Podívám se na jeho ruce plné nějakých potravin. Oliver se podívá na nákup a znovu na mě. Já nemám problém to odnést do auta a pak si pro tebe vrátit. Záleží na tobě. Řekne to skoro šeptem a já cítím jeho horký dech na rtech. Políbím ho. Usměje se na mě a mě se podlomí nohy. Ani se nehni, zašeptá. Opravdu odemkne auto, hodí tam tašky a přijde zpět. Vezme mě do náruče, políbí a odnese do auta. Líbáme se. Není to nedočkavé, ani to není ve spěchu. Vychutnáváme si rty a nemůžeme se odtrhnout. Horký dech cítím všude, na rtech, na tváři, na krku. Oliver zmáčkne nějakou páčku vzadu a najednou je spousty místa. Lůžková úprava. Trochu odlehčím tu explozi erotiky, která se na nás valí. To víš, auto na míru, odpoví Oliver a zase mu hraje úsměv na rtech. Znovu ale zvážní a začne mě líbat tím nádherným způsobem.
Teď už je tu dost místa na to, abychom si mohli sundat oblečení a přestat se soustředit jenom na rty, i když líbání je pořád dominantou celého našeho milování. Jeho dech, polibky i jeho prsty mě dostávají do tranzu. Zdá se mi, že uběhne milion let, než si od sebe celý udýchání konečně odtrhneme. Ale přesto nechci, aby ta nekonečná chvilka skončila. Čekala jsem, že se oblíkneme a prostě odejdeme z tohoto zadýchaného auta. A ta představa mě už teď děsila, ale co přišlo, jsem nečekala. Zůstali jsme i po tom všem ležet v obětí a dál si jenom nekonečně líbali. Připadala jsem si jako v nějakém románu, který jsem nikdy nedočetla, protože to byla sama romantika, blá, blá, blá. Ale já teď cítila tak, jak to všechny ty hrdinky jakože prožívaly. Šťastná, vzrušená a v tuto chvíli i milovaná. I když to odchodem z auta nejspíš skončí, určitě tohoto večera litovat nebudu. Na čím přemýšlíš, přeruší ticho Oliver? Přemýšlíš, že jo? Všiml jsem si, že ti na čele vždycky vyrazí taková malá žilka, když se ztratíš v myšlenkách. Ukáže mi přesně to místo, které myslí. No, nebudu mu vykládat, o čem opravdu přemýšlím a tak zalžu. Snažím se vyluštit, co znamenají ta tvá tetování. Má jich na těle docela hodně. A má tam nějaké čínské nápisy, pak jsem si všimla, že tam má zobrazené dva znaky horoskopu a pár jakoby značek. Většinu má všechno na hrdníku. Jednu značku má za uchem. Pomalu ho po těch čínských znacích pohladím. Usměje se na mě. Jednou ti o nich všechno řeknu, ale teď ne. Znovu mě políbí, ale v tom začne zvonit jeho telefon. Omluví se a zvedne ho. Oliver s Míšou jsou potom ještě chvíli v autě a nechtějí ani jeden přerušit tady tu hezkou chvíli, nicméně realita je volá, právě jim volali z bytu, že už na ně čekají. Proto oba dva odejdou, ale než přijdou do bytu, tak se Oliver svěří Míši, že by byl strašně moc rád, aby ona jela dneska v noci s ním k němu domů, aby tenhle večer ještě neskončil. Míša, byť to vlastně nikdy neudělala, tak tentokrát vlastně ani neví, proč, ale souhlasí s tím a slíbí Oliverovi, že se nechá od něho unést. A tady tímhle s tím odjezdem začíná vlastně celý jejich příběh. Pokud se vám moje čtení líbilo, budu ráda, když budete mít nějaké ohlasy, napíšete mi nějaké komentáře a samozřejmě není problém, abych vám příště za pár dní přečetla zase, co se dělo potom dál mezi těmi dvěmi. Ahoj, hezký den.